Ahoj, opět se hlásí doktor Z s novým dílem ze hry Total War Warhammer a z našeho let's playe za lesní elfy. Schyluje se k obrovské bitvě elfí národy, zbylé národy, se brání invazi bestií a jejich armád. Já jsem si teďka říkal, že by bylo dobré asi Strathota trošku přesunout a nenechat ho tam takhle otevřenýho, samotného chudáka, protože s tou svojí malinkou armádičkou by to asi nezvládl proti těmhle armádám bestí. Takže pokusíme se přesunout do paláce s vodopádem, což by bylo určitě dobrý z hlediska toho, že palác s vodopádem nemá zrovna úplně nejlepší obranu. To platí i pro Tal Est a obávám se, že Tal Est dost možná padne. No, uvidíme. On se tam nepřesune, takže my musíme přesunout takhle. Tam je ta řeka, to je tak úplně pitomně udělaný, ta řeka. Jo, ona ta řeka je přímo kolem toho, jenže ten brod je někde tady. Takže on by tam nedošel. Na cestě jsou armády elfů. My, ačkoliv jsme nebyli schopni vytvořit konfederaci, která by nám svěřila veškeré elfí armády pod naše velení a mohli bychom tak účinněji bránit věkovitý dub, tak jsme naštěstí uzavřeli vojenská spojenectví a obranná spojenectví se zbylými elfími frakcemi a jejich armády jsou nyní na cestě. Zde se nachází armáda Edrails Equosu, která je plná válečných tanečnic. To je armáda Kavaroku. Zde je armáda Arlase, plná lesních draků a hraničářů z divokého vozdu. No a nejblíže k nám a nejrychleji přijela armáda Toltirin, vrchní generálky, možná vrchní, myškej, schválně kolik má, ne, druhé generálky, spodní, tohle je vrchní generál, tohle je spodní generálka. Spodní generálky Toltirin, která se svými jestřábými nebo se svými lučišníky na jestřábech s dvojčaty větevnicemi s Arou a Dotaen se nám pokusí první vlnu zastavit. No, my máme své armády zde. Armády, které budou muset zastavit bestie. A teď já to budu muset nějak naplánovat, abychom se tam... Aby po bitvě jsme zůstali spolu, kdyby na nás zautočila tahle armáda, nebo tahle armáda, jakože budou moci, tak abychom zůstali spolu a bojovali jako jeden celek zase. Já nechci ale úplně takhle. Takhle by to mělo být furt v klidu, že? Jo, by mělo být v klidu. No tak jdeme na to. Podle všeho máme jasnou převahu. Ta hra nám se snaží namluvit jakože... že jsme nejlepší, ale... jako vždy té hře nevěřím. Ne, jak to, že nebojujeme v lese, teď jsou všude sami, teď jsme v našem hvozdu. Náš hvozd a... nikde žádný les, tady pár stromů. Bestie to všechno vykáceli. Jedna věc mě trošku štve a mám takový pocit, že se mi nikde zatím neviděl. Řeky. Kde jsou řeky? Jak to, že na těch mapách nejsou řeky? To je takový jako divný. Řeky hrajou velkou roli na té strategické mapě, ale na téhle taktické, kde svádíte bitvu, jako nejsou. Nevím. Tak, co od nás za armády? Nějaký bestigory, nějaký gory, ungory tam má, jezdce tam má. Má tam ty razorgory, má tam splozence a má cigora. Ta druhá armáda má, myslím, že víc cigorů, ne?
To se budou muset postarat naši zřejmě jezdci, případně orel. Uvidíme, z jakých směrů přijdou naše armády. Jejich armáda by měla přijít za nima. Jako, že tady se rozmístějí a tady přijde ta jejich armáda. Někde tady v tomhle tom rození. Naše armáda by teoreticky, že se rozmístí tady a teoreticky by měla přijít někde odsaď. Otázka, jestli tomu tak bude, protože vojno občas ta hra to má tak nějak divně roz... Samozřejmě, no, přijdou za náma. Jo, aha. Takže úplně přesně naopak. My ačkoliv jsme útočili, řekněme, že tohle byla ta nepřátelská armáda, tak jedna armáda naše šla odsaď a druhá armáda šla odsaď. Tak přesto jsme jako za sebou jako vláček. A nepřátelská armáda, zatímco šla za sebou, tak dostává posily z boku. Trošku mě to začíná krkat, ta jejich... oni ten... Jakoby kruh kolem té armády na té hlavní strategické mapě musí být rozdělený do nějakých sektorů. Do nějakých jakoby slotů, který ta hra vnímá, jakože když zautočím pod úhlem, jo, že třeba... že to rozdělí na čtyři části. Jo, a já jsem zautočil furt, jakoby, kdybych zautočil fakt 90 stupňovým úhlu, tak by byl z boku. Ale vzhledem tomu, že jsem utočil třeba jenom takhle a takhle, tak furt to bylo jakoby v té jedné části, takže to furt ta hra počítá jakoby z téhle strany. Je to strašně zvláštní teda, ale je to blbý hlavně, ale budíš a hlavně nechápu teda tohle. Proč tyhle jsou z boku, když mají být taky za nima. OK. Fakt, nesmysl. Budou muset útočit, ale snad, doufám. Sice útočíme my, ale oni jsou bestie, jsou bestie. Hlavně mají velkou armádu, tak to je snad jakoby donutí zaútočit. Problém je, že tady je pustina a my nemáme... My nemáme. Nemáme jak se bránit. Tak. Rozmístíme naše střelce. A vy budete takový střelci. Ta armáda přijde odsaď, ta se přesune pak na tohle křídlo a částečně se střetne s tímhle, částečně se střetne pak s tímhle. Burtu bude dopředu, Otiody, Silent Sentinel, Otiody bude semhle. A naše věčná stráž bude chránit tohle křídlo. Dodan bude v zadních řadách léčit, případně sesílat ničivá kouzla. Zajímavé, že mi přišlo, že některé ty kouzla mají jakoby neomezenou vzdálenost. Přitom to není pravda, přitom píšou 200 metrů. Zvláštní. Teď otázka, jestli předsunout Wild Riders, naše ochránce větru, ale asi to nebude úplně dobrý nápad. Nechci je zbytečně dávat někam dopředu. Musíme počkat, co udělají bestie. Já doufám, že budou útočit. Jestli budou útočit, tak je to easy peasy. Jestli budeme útočit my, tak je to trošku náročnější, protože... Jestli budeme útočit my, tak počkáme na posily. Mohli udělat armádu stromovců. Se vydají. A náš dráček. Počkej, proč ta značka ukazuje doleva, když natahuju. Wow, OK. Like the wind.
Vy trošku pohněte, pánové. Útočíte naše bestiální nepřátelé. Věčná stráž k věčné stráži. Střelecká kavalérie se přesune na křídlo. Everready se přesune taky na křídlo. Dobře. A další kavalérie. Já mám kavalérie. Co pak děláte, hoši? Co pak děláte? Straslev. Straslete, vezměte to s driádama na tuhle stranu. Vezmi si střelce svoje. Vezměte to tudy. Vezměte tam i Ikirin. Bestie, vypadá to, že by se... Zkusíme se roztáhnout, protože naše jednotky jsou lepší v boji. Mají vyšší zkušenosti, jsou kvalitnější než jejich jednotky. Jejich síla je v počtu. Zkusíme se, mají větší samozřejmě počty. A to jim hraje do karet, nebo respektive to je jejich jediná jakoby šance, jak zvítězit. Ale my zkusíme tu frontu tak roztáhnout, aby ty jejich řady tak prořídly a nemohly bojovat ve větších skupinách. Pokud se to bude přizpůsobí, jakože nedostáhnou v rámci naší fronty tu svoji, tak to bude tak jedině dobře, protože my je pak uzavřeme do kotle. Tohle to jsou... co zač? Bude dlouhá bitva trošku. Centigoři, vrhací sekery, razorgoři. Vrhací sekery mě trošku trápí, protože jsem tam chtěl poslat ty střelce na jestřábech. Jaký máte dosah, cigoři? Kde na mě začnete už pálit? Tady u tohohle kopečka. OK. Tak. Se můžeme přesunout. Můžeme se začít lehce přesouvat kupředu. Naše pravé křídlo s drakem, orlem a jestřábými střelci se také přesune. Tak. To vypadá. Je rozmístění, chystají se. Bestie v dáli vidí draka obrovského orla. Ten drak je teda velký. Cigoři jsou napumpovaný, ty jdou do toho. Tady řady elfů. Chystá se to, pánové. Proč? Jo, dobrý. Tak. Vem posílat celou frontu zároveň, anebo... Hele, vy si zapněte distanční režim. A vy si taky zapněte distanční režim. A vy si taky zapněte distanční režim, protože o vás nechci přijít. Tamti jsou snadno nahraditelní, vy jste poměrně nenahraditelní. Tak, jak to provedeme? Možná to roztáhneme z hlediska
těchto jednotek. Vy mají cigory napravo, vlevo cigora nemají. Dobře, tak to roztáhneme tudy má. Kde byl ten cigor? Tady. Počkej, kde má dalšího cigora? Tady má dva cigory. To je všechno. OK, ty mají dosah. Semhle, takže sem se ještě můžeme posunout v klidu. Zajímavé, jestli můžou střílet na letecké jednotky, ty cigoři. Uvidíme, jestli budou reagovat na tohle moje roztažení. Levý křídlo mají slabší. Mají tady ještě jízdu, sakra. A je dobrý. S jízdou si poradí střelci. Vás trošku roztáhneme. Bestie zatím nereagujou. Což znamená, že se asi budeme muset vydat do boje. A plán útoku bude zřejmě následovný. Vrhneme se na ně. uvidíme, jak to dopadne. Počkej, ještě počkáme, až se nám tady přestěhou naše věčné stráže. Trošku mě trápí, že jsou to věčné stráže bez štítů. Ty moc věčně nevydržej. Ale jo. Jakou dostřel mají naši střelci? No my se budeme muset přesunout teďka trošku rychle. Takže první bojový sbor se přesune zhruba semhle. Vy se přesunete zhruba semhle. To vezmete tudy. A vy to vezmete středem. Tak. Přičemž pošleme naše tyhle jednotky pošleme až později. Nechceme, aby se staly cílem jejich palby. Od toho jsou tady driády a podobné jednotky. Tyhle jednotky dokážou udělat slušnou paseku. A budou tak útočit až v následujícím sledu. Jízda se posune. Cigoři už pálí. A spíš se zastřelují. Máme chvilku, můžeme se kochat. Stradhod vede svoje levé křídlo střelců a driád. Věčná stráž statečně útočí. Tady to dostali střelci. A už se blížíme k bodu, odkud budou to. Ještě se posuneme lehoulince, protože se musíme dostat na dostřel. A musíme vyslat taky těch pár salv. Než přesuneme střelce do zálohy a budou pak se dívati. Tak. Dráček si sedl? Ne, dobrý. Už jsem myslel, že si sedl. Tak, jezdectvo se posune taky. Střelci se... dáme takhle. Střelci se taky posunou. Uh,
Hele, ty už máš dostřel, tak že bys jim tam vypálil třeba tohle? Co ty na to? Co ty na to, Tyody? Olala, olala. Hele, oni se rozhodli, že budou útočit. Střelci, že byste pálili. Oni nebudou pálit asi, co? Otázka, jestli... Jo, zabereme tuhle jednotku. Zabereme tuhle jednotku. Tuhle jednotku zastavíme. Palte na ně. Nechoďte tam, to je trošku zbytečné. Palte na ně. Ale mezi tím se už driády posunou dopředu. Vypalte na ně. Ty... To tady zkus odpálit. Větevnice. To odpal tady. Durtu. Ty běž okamžitě na toho jejich rozparovače. Od Tyody pálí. Naši stromovci, kdo to je? Stromovec. Tady máme synové lesa se vrhnou. Okamžitě tady na ty gory. To samý Durtovi bratranci. Vrhněte se ale na splozence chaosu. Tak. Drak se přesune semhle. Střelci, přesuňte se semhle. Kdo je tady pozadu? Kdo se fláká? Devatero pařezů. Sakryš. Se mi nelíbí. Jízda. Průjezd zadem. Připravte se na útok na cigory. Střelecká jízda. Na ty vrací se, který oni mají kratší dostřel, takže vás nesejmou. Orel, držte se. Drž se tady. Spíš teďka. Aby se nedostal do křížku s těma vrhači seker. Střelci, vy máte rozkazy rozdaný. Ale driády se přesunou dopředu. Ty to schytali. Požíračky dřevorubců to schytávají. Dodan tedy sešle kouzlo na doplnění zdraví. A to by byly rozkazy rozdány. Armáda. Pál, kouzla. Salvy. Driády se posouvají do předního křídla. A zadám jim útok na... Hele, tady to je krásně. Zadáme jim útok na ty jejich regimenty. Tak, vy tady čekejte spíš asi teďka. Jestřábí střelci, uplatněte se. A utočte na tohle. Dráček. Ale zkus tady podsuchat tady ty gory. Myslím, že tím se to bude líbit, že si s nima půjdeš zahrát. Tak a Orel půjde semhle. Jízda se nám rozjela, ale vypadá to, že jsou tady vrhači seker. Tady to není dobrý, Co tady? Jak to vypadá tady? Věčné stráže se zde utkali, ale prošla smečka bestigorů, což není vůbec dobrý. A my asi převelíme tuhle jednotku a zautočí na tohle, podobně jako tahle jednotka. Tak, tady se to drží hezky. Vy útočte na tohle teďka. Driády v pohodě. Strasleth. Ty zautoč na ně. Tak. Bojiště roztaženo, co to jde. Zautočte na ně, protože... Oni jdou po nás. Střelci vás budou podporovat. Zautočte na tyhle, ať tam nejdou po té naší jízdě. Stáhněte se. Tak. Střelci palte na ty jejich střelce. Střelce palte na ně. Od Tyody. Odolnost vůči střelám. Kdo to tady schytává? Stráže kořenů. Zpět, stáhnout. Vyleč je. Tak. Musíme se podívat zase trošku, co se tady děje.
Naše věčné stráže. Oh, ty bestigoři se přesunuli semhle. OK. To nebylo v plánu úplně. Ušíme tady. Strathod. Vás jsem vůbec nezadal útok. Takže běžte na to. Tak. Kde máme našeho Durtu? Durtu to tady trošku schytává. Ale teď jim tady zatopí. Hele, moc se zase nepřibližujte někam daleko. Kde máme našeho draka? Drak je tady, drak zautoč na tohle. Jízda zpět, vy na ně zautočte. Kde máme orla? Kde jsou jestřábí? Zautočte na ty cigory. A orel je tady, orel nic nedělá, to je krásný. Takže tady bychom zautočili, ne, to je v pohodě, zautočíme tady. Nebo zautoč na to cigora, ten je furt aktivní. Ty si udržujou furt. Dosah. Vysem, zpět. Fuck, to bylo těsný. Al. Zautočte. A věčná stráž zdrhá, což je samozřejmě v pořádku, protože ty tam dostali těžce na frak. Zautočte, vy se stáhněte, tady na vás někdo trošku útočí. Můžeme dát ještě někam explozi, můžeme dát semhle explozi. Zůstaňte stát, ať tam zůstanou. Výborně. Tak, pomozte jim, ty na ně zautoč. Ne, taky zautočte. Tak, cigor, věčná stráž, zautočte. Driády, pomozte tady věční stráži. A vy taky. Vy vůbec nic neděláte. Kde máme dráčka? Dráček to tady řeší. Zautočte na tohle. Dráčku semhle. Na cigora. Fucking hell. My nějak ztrácíme. Proč? Lezete sem. Lezte sem. Vy zpět. Fuck. Běžte, zautočte na ně. Charge. Wild Riders. Stáhnout. Tak. Je to lensto. Vítězství. Drak si to tady rozdává s cigorem. S dvojitým cigorem. OK. Kde máme orla? Tady. Zničte jim co nejvíce pěchoty, to půjde. Střelci, palte, co to jde. Velké ztráty, zvláště v rámci věčných stráží a jezdectva. To pravý křídlo bylo hodně špatný. Hele, už přestaňte, proboha, je tam spousta. Drak tam je. Draku, to jim moc neuděláš. Orle, na koho ty jdeš? Jsem. Snes se na ně. Jak běží. Tyjo, dobrý. Wow. To je jak v tom ve Warcraftu, jak ve filmu. Jak tam přistál ten Gryfon. Jak to tam ty orky trhal na kusy. Super, bitva dokončena. Těsné vítězství.
to jsi směl dát automaticky, bys měl menší ztráty. Já, ježišmarja, ty vole, ne, já to asi nevím, že bych si to měl dát automaticky, že, ale prostě, ježíš, si to chci zabojovat. Ano, ta hra prostě vám umožní mít menší ztráty, když to budete dát automaticky, jasně, budíš, beru, v pohodě, když to tak někdo chce hrát, tak to tak někdo chce hrát. Já to hraju, protože mě baví. Já jsem už vždycky trávil víc času v Total War v detailním pohledu na ty jednotky. Přičemž mi tam chcípali, protože neměli dostatek rozkazů. Protože se mi prostě líbilo to, jak je to udělaný. Jo. Oni udělají krásnou hru, která má super efekty, super grafiku, je to epický všechno. Prostě všechno, co jsem si kdy přál od podobných strategií. Ale abyste jí hráli dobře, tak musíte strávit na tom oddáleném pohledu, kde jednotky jsou v podstatě jenom praporce. Protože vždycky radši jsem úplně ponořený do toho, do těch jednotek, koukám na ně. Přepínám často do toho cinematic view, kdy se vám to zuží hezky a vypadá to jak film. A jasně, ano, mám kvůli tomu velký ztráty. Ale hold, mě to tak baví. Prostě se pokochat trochu tím. Teď se bude zase dlouho nahrát, můžeme se podívat na to, jak si vedly naše jednotky. Máme Durtu 54. Docela dobré, i když to mohlo být lepší. On bojoval s tím Lordem, no, tak to je jasný. Oh, 115 tyhle Driády. A ty jenom 9, ty pláho. Občas je to zvláštní úplně. 104, věčná stráž 76. Střelci 82, 11, 63, 88, 53, 72 zase odvedli velký kus práce. Podobně jako Stromovci, tyjo, a ty nestratili ani jednoho. Stromovce, super. Orel 31, jestli 50, to je super. Kdo z jejich jednotek mi dělal největší problém? Cigoři, Razorgoři, tyhle jestli ani ne. Splozenci trochu. A z pěchoty je vidět, že největší problém dělají bez ty goři a goři bez těch štítů. Jinak ostatní jednotky jsou v podstatě zanedbatelný z hlediska ztrát. To samý ten jejich lord, toho jsme úplně vynulovali díky tomu, že si ho podal Durtu. To roztažení samozřejmě bylo fajn. Ovšem mělo to za následek to, že to bojiště bylo tak velký, že kdybych to chtěl hrát jako pořádně, tak bych musel to zapauzovat, vydat rozkazy, pustit to, za chviličku to zase zapauzovat. Jsem se tak snažil dělat, ale prostě to je o ničem. To musí plynout hezky ta bitva. Svěže, prostě musí to být super. Přesné vítězství, zabijeme všechny. Peníze nepotřebujeme, hlavně by nám to poškodilo vztahy. Jak teda na tom byly ty naše armády? Co toho armáda Strasleta? Sedm jich zabil jenom, jo. Ikirin 2, ten se tam držel vzadu. 4, 18, 37, 16, 25, to je slabota tohle. 56, to jsou ty tříštivé hroty, ok. Zápalné šípy, 16, 70, 63, 29. Jízda, 68, 34, ok. Střelci jenom 11, 33 jezdci z paseky, 23 lesní drak, stromovec 57. To je trošku slabý tady. To je taková jakoby méně zkušená armáda, ale překvapilo, jak moc to bylo slabý. Co ta jeho druhá armáda? Samozřejmě cigoři zase největší paseku nadělali. Dobrý, končíme. Tak. By bylo. Máme trojité doplňování ztrát. My můžeme doplňovat ztráty v přepadovém postavení. Protože přepadové postavení je skryté. To znamená, že by na nás nemohl. Protože se bojím, že by nás vychytal
Když by nás mohl vychytat touhle armádou. Ne, že by nás zničil, ale mohl by nás docela poškodit. A kdyby to koordinoval s touhle armádou, jakože dost může to koordinovat s touhle armádou, protože ten pojď máš semhle. Tak... 2-4 armády... To nevím, jestli už bychom zvládli teďka. Takhle rychle po sobě. Takže my dáme přepadové postavení. Jo, dobrý, healujeme se dál. Kdyby náhodou teda... po nás šel, tak máme aspoň přepad. Ty tady zůstaň, na to by snad nezautučí, protože by si museli poradit ještě s palácem. Kavarok je na cestě, Modrin je daleko, ten bude trvat ještě tak 3 kola, než tam se objeví někde. A jdeme dál, no. Že by to stihli? Ne, by to nestihnou. Ou, oh, on jde na palác. Spojenci vytáhli, dobře. Budeme čistit teďka. Ještě Strasles potřebuje ještě healovat, on nemá... on nemá ještě doplněnou pořádně armádu. Potřebujeme se stejně dostat na tuhle část, protože tady jsou obě ty armády. To znamená, že my bychom zaútočili s... s Durtem. On by se pak teda hejbat už nemohl. Ale přesunuli bychom tam Strasleta, aby ho podpořil, aby byli zároveň v sebe. Dobře. No, je otázka, jestli ho přesouvat teďka rovnou. Abych zase nepřišel o nějaký... snad ne. Snad nepřijdeme o nic. Jo, on navíc ještě zdrhl. Dobře. Abychom to před bitvou uložili stejně. Aby to když tak... Kdyby náhodou jsem přišel o nějaký regiment. Adepty jsou tady. Tahle věčná stráž a divocí jezdci. Dobrý. V pohodě, voda občas ta hra trošku dělá zajímavosti. Všichni mají bonus. Přepadové postavení. Doplníme bodíky a to bude pro dnešek vše. A co já ti dám, Durtu? Ty už to máš tolik, je hrozný. Co s tebou, Čeče? Co s tebou? Možná bychom ti mohli dát už něco jakože tohle z toho. Aby ses taky ty sám vylepšil. Furt myslíš na ostatní a na sebe kašleš. To je hrozný. Ikirin. Kouř a zrcadla. Rychlost. To nepotřebujeme úplně. Tohle z toho, to probuzení hvozdu potřebujeme. To je docela dobrý, to používám často. Tak, počkáme ještě na jedno kolo. Ní, posunce, uvidíme si zautočí na tohle. My se teda každopádně dostaneme dovnitř. Já jsem teda mohl ještě verbovat ty jednotky, ale teď už teda nemá cenu verbovat jednotky. A... on se nezautočí, máme tam dva stromáky. Máme draka. Hrdina je trošku slabý, ale budíš. Vypadá to, že chce útočit. A hele, počkej, to je další smečka. A tady další smečka. Ty vole, to je trošku... je to ta původní smečka, dobrý, to není součástí toho. Ale tohle je nová smečka. Kavarok by měl zaútočit na tuhle. Možná, jestli Kavarok v té válce utrpí nějaký ztráty výraznější. Mohl by tak oslabit. A mohl by být jaksi povolnější
stát se součástí konfederace, nebo odsouhlasit to. Armády všech frakcí, ok, tak tady to taky. Jak u těch bestií. Oh, můžeme zaútočit teda jako obránci, jako armáda obránce na... na útočící armádu. Se divím, že ten počítač to nikdy neudělal, i když jsme měli přesilu, že jo. Také zvláštní. Tuhle armádu by měl útočit modrý na tuhle kavarok. Počet kol do kapitulace, to je hezký. A vidím já, kolik je počet kol do toho, než začnu mít ztráty. Asi nevidím, že? Dobře. Mě by strašně zajímalo, co se stane dál. A vás určitě taky. Ale to se pak budete muset podívat na další díl, co se stane dál. Jestli Modrin dojede tady k Mornošovi a zautočí na něj. Jestli Kavarok nám pomůže a zabrání obléhání sídla Morgurem Stínodalem. To je samotný Stínodal. Ještě zkusíme jednu věc. To by teďka úplně totálně zamíchalo. A nám se zrušují vztahy. Sejkriš. Jsme druzí, kdo je první? Jo, první jsou bestie, jasný, nabídnou platbu. Ale tady máš prašule, nechceš prašule? Lepšíme si vztahy. Co? Co ty na to, čeče? Co ty na to? Nic. Zase je to až moc dlouhý. Já si říkám, že budu dělat 30-minutový díly a my jsou z toho 40-minutový díly, to je hrozný. Koukám, že... Monfort to nějak nedává tady proti zelenokošcům. No, bude to ještě zajímavé. Bude to ještě zajímavé, tady mám našeho agenta z nějakého důvodu. Jo, já jsem vlastně sledoval, co se tam děje. Zkusíme se posunout. On je zase někde skrytej, parchant. A, to je jedno. No, tak já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho let's playe za lesní elfy. Vražda se nepovedla, nevadí. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.